jaký byly ceny od překupníků? Měli jsme za to 1200. Trofeje přichází před... 3-1 Bohemka vyhraje. To je nejlepší klobása v Čechách. Málo chlastaj. Pivo teda Krušovic. Navždy věrný, přesně. Čau! V Praze je čtvrť, která se jmenuje Vršovice. A o to, kdo jí bude minimálně půl roku vládnout, si to dneska ve fotbalovém derby rozdá domácí Bohemka se Slaví. Slávie je po víře v derby a v pohárech v Kosovu docela v laufu. Bohemce se doma nedaří, ale poženou jí fanouci, Slávie teda taky. Čekám vyhrocený derby se skvělou atmosférou a doufám, že to bude fakt fanouškovský velký zážitek. Jak je možné, že se Bohemce doma zatím nedaří? Málo chlastaj před víkendem. Za mnou vidíte stadion Bohemky, legendární Dělíček z roku 1932. Kapacita je teďka něco málo přes 6 000 a myslím si, že to dneska bude praskat ve švech. Dneska se hraje od 3 hodin, takže pohoda. Vlastně takový druhý oběd, víš? Jo. Vzal jsem kámoše Sikio. Sikio, jak ti v Dělíčku chutná klobása? Jo. Jdeme na ní. Siky je z Brna. Hele, co bys na tu klobásu řekl? Já ji teda musím pochválit, za mě je v Dělíčku, prostě sorry, ale nejlepší klobása v Čechách. Tak já souhlasím, protože je pikantní, tak jak má pikantní. Dali jsme si ostrou. Je to tam napsaný pikantní, ne fakt pikantní. A je taková, já to mám rád, že takový jako trošku... černá. Černá. Jo, podívejte. A je tam křen. Křenu si můžeš vzít, kolik chceš, to je taky, to je dobře, taky hodnocený. A je krásně takhle opečená. 9,5 z 10, chybí beraní roh. No. Sadil? Sadil, hele. A co jsi sadil? Tak Bohemka doma zaprvé nikdy nevyhrává moc, jo. A dneska, protože jsem tady já poprvé v životě, já to přiznám, jo. Tak dneska se to stane, takže jsem se sadil jedničku. Vzal jsem Brňáka na fotbal do Dělíčku, jo. A myslím si to taky, čověče, že by dneska Slavia bude unavená, jo. Má za sebou derby, má za sebou Kosovo. No, Kosovo. Můj tip je to taky, no. Že by to Bohemce mohlo vyjít a mohla by vyhrát. Tam hrozí to jako ta jedna. No. Taky trošku malinko hrozí, ale já myslím, že to jako má při tom ostatní překlupí. A dal jsi tam 2000 na to? Ne, to ne, 4. Jsem šetřil na to. Dal tam kilo, ne? Ne, kilo, no. Kolik myslíš? Tak nevím, možná remíza, 1-1. 1-1. Bohemka vyhraje. 3-1 Bohemka vyhraje. Já si myslím, že to skončí 2-0 pro nás. 3-1. Pro domácí, jo? Jasný, ne. Remíza by byla pěkná. Tak, 1-1. Skvělý chodeo Bohemky hned takhle na začátku. Hopa, bude to dobrý. Tam je Bohemka ještě před začátkem zápasu. Já zíram, jo. Rakety za loňskou sezonu. Schválně jsme si trofeje přichází předat člověk, který je zvyklý sám ocenění sbírat. Začátku, Žuše. Co říkáš na atmosféru? Dobrá atmosféra, super. Jako na Lužánkách. Jo, tak spojenej sem. Tak ta Lužánka má 10x větší, že jo? No jo. Brno, no. Stavukání Bohemka Brno. Tak asi po minutě si dala Bohemka vlastňák. A je to 1-1. To je divočina. Vyšel, no. Tak to je divočina. Můj typ už nevyšel, já jsem typoval 1-0, víc. No a ještě to povali 1-1 teda, já jsem to teda... Slávisti, zaplněný sektor, Slavě. Sik jde do kotle. Slyšíme, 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 slyšíme
stalo, ale nejlepší. Nezažil na Lužákách tak? A já zažil, byl jsem na tom velkém zápase, když nás tam bylo těch 50 tisíc, 55 tisíc. 44. 44, jak to se tam byl. To jsi byl? Jo. Tak to jo. Zkoumá se možná penalta pro Bohemku. Tady je dobrý, že se tady odechčíš i takhle jako tady na staďáku. Tady jak chčičí no, svach. No ale to je přírodní právě, to se mi líbí. Jako člověk je trošku v přírodě a trošku a na fotbale. Ty moderní arény, to je takový sterilní a tady se špatří. Ale doliček je doliček, no. Jsem tady hodinu hrát. A chceš tady hodinu a co? Je to moje tady. Poločas končí, Bohemka prohrává 2-1. Dobrý v kotli, ne? Dobrý. No. Ty teda faní v závě? Nejsem, jsem paradoxně vlastně stojím v kotli Bohemky, protože nebylo možné se dostat do jiného místa. Já jsem neměl ani lístek, byť jsem si ho chtěl koupit, takže jediné řešení bylo to koupit od nějakého překupníka venku. Byli překupníci před stadionem dneska? Byli, protože nám bylo vysvětleno, že tady i dneska kapacita je hlavně pro lidi s permanentkama. Mm-hmm. A vlastně nám sekuritáci řekli, že když ty lidi nepřijdou, tak se bude hrát pro půlku lidí. Vůbec jsme je na ulici, protože prostě nikdo neměl a bylo nás tam hrozně moc různých lidí, co skáněli lístky. A jaký byly ceny od překupníků? Já překupníky teda musím říct, to úplně nesnáším. No já taky. Byly tam různé ceny, třeba někdo to prostě koupil za 3, za 4 kila a já jsem s kamarádem koupil 2 stupenky za 200 korun, respektive jedna byla za 200, druhá byla čestná, měli jsme za to 1200. Kotle Bohemky jsme se na druhý poločas zkusili dostat zase na hlavní tribunu. Tady to
Teďka trošku tady máme výhled na branku, tam kam to bude padat. Kam to bude padat? No, tam. Do rámhle to bude padat. Zkoušej tu penaltu furt, ale skáčou tam. Co ten tvůj tiket, jak je na tom vlastně? Dal jsem jedničku? Jedničku, no. Tak je na tom dobře. Tak potřebuješ aspoň dva góly teda, domácí. Tady, jestli si všim, těch okolních baráků, to je paráda, že to tady jako pozoruješ z okna, to je taková raritka. Ale to je jak v Brně, jako už byl Grand Prix vždycky, tak prostě všichni Brňáci koukali na Grand Prix z baráku, že jsou chozů. Na motorky, jo? Na motorky, no. Aha. Však to bylo, takže já jsem jak doma. Tak až v 60. minutě přijde Linger na Slávy. Teďka bude střídat. No, tak kde se ti líbilo víc? Kotlej za brankou nebo tady na hlavě? Ale já jsem možná nejlepší, z toho nejlepší, je dobrý se chvilku jako kluka odstavit. Já mám taky rád. Já mám rád, protože se ta kamera má různý záměry, no. Ale mimochodem tady ta hlavní tribuna je pěkně ostrá, protože tam je slyšet tady, jak je blízkou toho hřiště, tak si ten hráč vyslechne jako svůj, tady se s tím nemažou a dost, jako ten slovník jako používají. Takhle je to taková moravská upřímnost a na to jsem zvyklý taky, jak doma, no. Moravská upřímnost ve Vršovici. To je tady vždycky takhle vyprodaný, takhle plný a takhle jako jako třeba kdyby hrálo Brno tady, tak takhle taky vypadá. Kdyby hrálo Brno. Člověče, proti Olomouci na poslední bylo necelých 5000, no. Ale 5000 tak nějak chodí a dneska myslím, že je vyprodáno, no. Já taky myslím, že jo, protože někdo říkal, že chce jít tam. Jo, když překupníci. To jsou šmejdi, překupníci jsou šmejdi. Nesnáším překupníci. Co na to říkají fanoušci Slávie zatím? Líbí se mi to, takhle to má být. Červeno-bílej palec stále běhá. Tak zrovna Kotel Bohemky rozjíždí skvělou show a dostali góla. Také zákaz používání veškeré pyrotechniky. Je vyprodáno. Děkujeme. Vyprodáno. 6088. No, takže tak, no. Tak tady je ta návštěvnost prostě dobrá. Je to 3-1 pro Slávy. Takže ten tiket ti hoří čím dál tím víc a víc. Ako já myslím, že tady ještě nějaká naděje. Je já ještě. To prostě nevzdávám. Máš na to tak čtvrt hodiny, no. Jasně. Tribuna Sever na protější tribuně Slaví, je to 4-1. Co se na to mám říct, no? Ty jako vlastně brněnský bohema. Já vlastně jsem Brňák. Co na to říct? To je velká škoda, no, ten začát, jak to začalo, mě se to líbilo, jak to začalo hnedka takhle krásně a pak se to zkazilo. Teď už to je horší hodně pro Bohemku a bude tady hlavně docela dusno. Když občas jdu na výlek, tak to tak vypadá ráno hezky a pak 4 dny úplně na hovno. Je to 5-1. Tak je to Armagedon, ty vole, teda jako tak. Nečekal jsem to, ale gratulace slávistům, ty jo. Ale bude se zkoumat ještě. Dobrá show i od slávistům. Žádáme také fanoušky sektoru hostů, aby nepoužívali žádnou techniku. Hezky to vypadá. Děkujeme. Come on, baby, go!
bylo pěkný. Tak je tady konec. Bohemka prohrává 4-1. Ty jsi prohrál, tyvo. Ale v prvním poločase to byl fotbal super, jako s takovým nasazením. V tom druhém už hrála jenom Slávě, víš. A pak jako si trošku malinko takové, jako ještě, jako že nechali to. A i to trochu zdechlo zase na těch tribunách, no, ale jakože už to nemělo takové jako ty koule, no, poprý v Ďolíčku, pan Tomáš. No, jako já myslím, že to, že tady nejsem naposledy, tady to bylo. Tak Vršovicím po tomhle derby bude vládnout minimálně na půl roku Slavie. Bohemku celkem přejeli, stejně jako minulý víkend Spartu, jsou v laufu. Ta první půle, no, 2-1, tyhle, jako škoda, pak druhou půli hráli líp, asi myslím 20 minut, ale pak si dá zbytečného gola a úplně to vypustit a nechat si dát čtvrtýho a už jako dostat do pátýho. A to nerad to přiznávám, ale asi ta Slávka to si zasloužila ty tři bude, si myslím, pod ty druhý půli. První půlka měla i větší koule v hledišti na hřišti, co? No, to si myslím určitě, no. Po tom prvním golu to vypadalo slušně to vypadalo. To bylo v první minutě, ale. No, tak doufal jsem, že to bude dobrý, no. Mělo to náboj, mně se to líbilo. Druhý poločas, stejně jako Slavia Sparta, to trošku umřelo na můj vkus, ale dobrý. Dobrá atmoška, Ďolíček mám rád, tam to žije. No tak po tom prvním golu jsem myslel, že to bude hodně dobrý, ale pak to šlo kytek, no. Tak na konci, ještě na konci aspoň to trochu vypadalo, když za těch 4-1, ale jako nebylo to zlý, ale zažil jsem tu lepší atmosféru. Ale co si myslím, že by Bohemce prospělo do 21. století mít jednoho třeba hráče černý pleti v základu nebo na soupisce, že by to těm dětkům na té hlavní tribuně zavřelo hubu. Domyslete si sami. Mají tu smůlu. Kolikrát je to, že tým hraje líp venku, kolikrát, že hraje líp doma, tak Bohemka teďka tahá ty body venku. A nevím. Jako teďka, kdybych řekl proti té Slavě, tak je prostě vidět, že tam je rozdíl těch penězek. Že prostě mají o hodně peněz, o hodně větší výplaty, je to vidět, no, ale nevím proč teďka. A třeba se to zlomí. Ale navždy věrný. Navždy věrný, přesně. A jestli se vám ty moje videa líbějí, tak mi třeba dejte like, třeba to sdílejte i to video, ať se to dostane k hodně lidem. A dejte mi odběr, budu rád. Čau, vidíme se někdy zase na hokeji, na fotbale a budeme se koukat v podcastu živě na mistrovství světa ve fotbale, na to se těším moc.